Tady jsem si koupil Android, jo. Tohle to už není absolutně na piču. Nice. Nerozbalím telefon teďka, pokud to neuvedeš. A teď jsem tě dostal! Hele, lidi, tohle no. Dělat nebudu. Řekni jenom čau, vítejte u nového videa a zbytek si uvedu sám. Ne. Zlato, jako? No. Tak a povídej, Zlato. Ne. Nechceš tohle? Ne. Kolik to stálo? Hodně. $21,488. Maminka mi koupila iPhone, ne. Děkujeme vám za nákup a pěkný den přeje váš prodejce Tomáš. Nebyla to ženská, ta šikmo oka. Ko, takový ten klasický. Jsi čo, to vymrný slunko, bych mohl kurva točit do pí. Koukej se, jak se to tam objeví, jo? No, máme tady USB-C 20W power adaptér. Compatibility with Apple Watch, iPhone and iPad. Pak k tomu tady máme nejlevnější kryt, to je prostě od Fixit. Otevíráš krabičku. Ne, já nechci. Otevíráš krabičku. Ne. Otevíráš krabičku. Ne. Tak já jdu na to sám. Ne. Prostě máme tady nový telefon. První, kdo si na ten telefon šáhne, ještě jsme si na ně ani jeden nešáhli. Máme tady iPhone 13. Je to úplně nejzákladnější verze, je to prostě 128 GB. Má to tady výřez na kameru, jo, je to fakt hustý. Krásný telefon, jo, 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 nic moc. A teď si ho okamžitě dám do krytu. Takže asi tak. Protože nechci mít zajebaný to sklo zadní a nechci se ho rozjebat. A teď si už bere do ruky, aby mi ho nezašpinil. Tady máme v krabice dál USB Lightning, který mi je teďka úplně k hovnu. Ale asi budu používat tenhle ten, protože tam ten je prostě ten starší, pomalejší. Designing by Apple, tady v tomhle není nic zajímavého. Jediné, co tady je zajímavého, je na simku. Pak tady jsou tyhle papíry, že nezapnete iPhone použít, ale před použitím bla bla bla. Divná věc, jo, které se říká adaptér. Trošku ASMR. Ne, je to prostě jenom telefon lidi, je to prostě telefon za kurva velký prachy, ale je to telefon jenom. Hello, swipe up to open, dám si tam asi ze začátku češtinu, abyste tam do angličtiny. Vyberte zemi nebo region, Česko, tak. Rychlý start, nastavit ručně, vyberte síť, připojte se Věra 5. Aktivování iPhoneu může trvat několik minut. Tak takhle se to nastaví poprvé. První záznam. Používat Face ID s rouškou. Nepoužívat Face ID. Funkci můžete nakonfigurovat později v nastavení. Při nastavení si roušku nasazovat nemusíte. Po druhý záznam. Face ID hotov. Vytvořte kód. Takže tady máte porovnání, jo. Oproti XS je to stejný. Je to úplně stejná velikost, co jsem se díval. Download from iCloud. Transfer from iPhone. I fotky, i všechno, ano, souhlasím s tím, agree. Tak a teďka dáme make this your new iPhone. Hey Siri, send a message. Hey Siri, how's the weather today? Hey Siri, set a timer for 3 minutes. Hey Siri, play some music. Nechně si udělat suník, děkujeme. Aha, koukejte na moji milovanou ženu. Vlodí. Ne. Tak ne, no. Jau, ona mě štípla, ta svině. Tohle miniatura zlato. Tak já udělám za sebe dodano. Zničíš mi celý. Jo, jinak její mamka je strašně velký fanoušek, ona mě zabijáš, mě uvidí. Moje maminka je hodná. Její táta je zabiják, to je fakt frajer normálně. Chtěla jsi. No jo, ale... Hlavně, že... No, jasný. No a co kdybych přišla ještě před trénink, ne, to je byl, no ale já ten telefon chci doma vidět, jo, unboxuješ. Woman. To jsem neřekla. Tady byla moje žena, ne, to jsem neřekl, to si dělám srandu, ne, to si dělám fakt srandu zlato, to si dělám srandu, to si dělám reconnecting. Co je? Miluji tě. Já tebe. A mějte se krásně, miluju vás taky, ne, a... A jo, cos?
A pozdravu tímhletím videem moji ženy, mamku, taťku, bráchu, dobíska, kočka jedna, kočka dva, babičku, dědu. Mějte se tu, čau! Teď už mi mlátit nebude, protože víš, že by to bylo mimo video. Tak to tam ještě nechám. To už tam to. No mercy for you, no worries for you. That Game of Thrones, go sexy on you.